Dámy a pánové, Lucie Šafářová. A teď už naposledy před českými fanoušky Lucie Šafářová. Všem. Tak já už tady stabilně brečím, nevím, jak dlouho. Takže doufám, že vám něco řeknu, protože jsem vám toho chtěla říct hodně a teď ty slova jsou nějak všechny pryč. Byla to dlouhá a strašně krásná kariéra a musím říct, že jsem zažila úplně úžasné úspěchy a za každý z těch úspěchů jsem strašně vděčná, ale ne vždycky ta cesta byla takhle krásná. Je zatím spousta dřiny, spousta boje, spousta slz a těžkých chvílí, které bych určitě nepřečkala bez podpory těch lidí okolo mě. Spousta z nich kamarádů bylo na té obrazovce, ale taky tady sedí určitě moje rodina, která je takový můj pevný bod v životě a od kterých to vzešlo, i když třeba s tátou to byly kolikrát galeje, tak bez něj bych tady určitě nestála. Máma byla vždycky ta, která mě dávala spoustu lásky a ochrany a byla prostě taková ta skvělá máma. Tento moc ti gratuluju ke kariéře a už se těším na tvoji kamarádu. Já taky moc gratuluju a těším se na bratrance a sestřenice. Buď to se pišná, protože ta kariéra, kterou máš za sebou, byla neuvěřitelná. Pusu! Tady teď přeju, aby po té tenisové kariéře bylo období, kdy budu zase šťastná, zdravá a všechno se ti splní tak, jak chceš. Tak se měj krásně a drž se. I'm not crying, but Team Music Forever. Love you. Zážitky, takové ty emoce byly právě tady, z domů z České republiky, ať už to bylo Fed Cupové, anebo to bylo tady v Praze na turnaji, takže já vám strašně moc děkuju taky, že jste přišli, že jste mě podporovali a určitě mě to bude chybět, ale jak říkám, s tím tenisem budu vždycky nějak spojená a třeba se uvidíme v nějaké jiné formě. Takže já vám prostě strašně moc děkuju za všechno a bude mi to chybět a zároveň se těším na ten nový začátek.